This is a day of feasts in heaven and on earth. Je to den, kdy na nebi i na zemi probíhá slavnost. You know, God has the pleasure of receiving our praises. A věřím, že i Bůh je rád, když může naslouchat tomu, jak jej chválíme. Not because he is selfish. Ne proto, že by snad byl sobecký. But because he's a sign of maturity of our on our part, you know. Ale protože v tom vnímá určitou zralost z naší strany. You cannot get to know God and not praise him. Není možné poznat Pána Boha a nechválit jej. It's the same when we have a baby, he starts smiling. We say wow. Je to stejné, jako když máte miminko, které se začne poprvé usmívat a vy nad tím žasnete. And he starts pronouncing the first words, we are happy. A když promluví svá první slova, tak jsme šťastní. Because it's a sign of development. Protože to je známka toho, že roste. You know, sometimes I have so many things that I would like to share. Víte, častokrát mám na srdci tolik věcí, o které bych se chtěl podělit. But thanks to the watches, ale protože tady mám časový odpočet, we cannot say everything that we would like. Pak nemůžu říct všechno, co bych rád někdy řekl. This morning I would like just before entering the team. Dnes dopoledne, ještě než otevřu to své hlavní téma, briefly say that if I'm here today as a pastor, bych chtěl jenom se podělit o to a říct vám, že pokud tady dnes stojím jakožto kazatel, is because there is a God, tak je to proto, že Bůh existuje. That went and catch me and say, come here. Byl to Bůh, který ke mně přišel, uchopil mě a řekl, pojď za mnou. I was born in a house where my parents were not attending any church. Narodil jsem se do rodiny, kde mí rodiče nenavštěvovali žádné církevní společenství. My mother was Catholic. She would go to church, but not each Sunday. Má maminka sice byla katolička, ale do toho kostela chodívala spíše nepravidelně. My father had many reservations regarding the institutionalized religion. A můj otec měl poměrně velké výhrady k institucionalizovanému náboženství. Until 12, I was a believer. Do svých 12 let jsem asi byl věřící. My mother told me there was a God. Maminka mi říkala, že je Bůh. Taught me some prayers. Naučila mě některé modlitby. And she said, you know, if you are afraid, you pray an angel. God has an angel for each one of us. A říkala mi, pokud budeš mít někdy strach, modli se, protože Bůh každému posílá svého anděla. And I believed that. A já jsem tomu věřil. When I came to Liceo, I don't know how you say it in Portuguese, because secondary school. Když jsem se pak byl někde asi na druhém stupni základní školy, I had many professors that or teachers that were not believers. A pak i na střední, měl jsem řadu učitelů, kteří nebyli věřící. One of them was, he was deported, you know, because he's a politician. Mm-hmm. They sent them to the Cape Verde Islands, you know, where they cannot run away, you know. Jeden z nich se do té doby angažoval v politice, ale měl nějaké problémy, tak ho poslali k nám na Kapverdské ostrovy. He was against the political regime and against Catholic Church. A on byl hodně vyhraněný proti tehdejšímu politickému režimu, ale také proti katolické církvi. And you know, it's true, many things that he said had some logic. A spousta těch věcí, které nám říkal, se mi zdály logické. He presented religion in a evolutionary sort, let's say, as the product of evolution. A představoval nám náboženství jako výsledek nějakého evolučního vývoje lidstva. I say it could be, you know. A já jsem si říkal, na tom by něco mohlo být. I came to the classes of moral and religion that was taught by a Catholic priest. Měli jsme ale samozřejmě nějaké hodiny, nějaké úvodu do náboženství, tam to učil katolický kněz. Trying to reconciliate the two things. A já jsem se snažil to nějak usmířit, ty dva pohledy dát dohromady. And he was so disturbed at a certain point he says you don't ask any more questions here. A on mi v jedné chvíli řekl už dost a už mi tady nebudeš klást žádné otázky. So I didn't say anything but I say if you'd have the truth you'd tell me what was the truth. Tak já už jsem se dál neptal, ale říkal jsem si, kdybys měl pravdu, tak bys mi to aspoň řekl, že tu pravdu máš. So I decided I would not go to church because I say no this
it's not real. A tak jsem se rozhodl vlastně skončit s tou církví, protože by to už nedávalo smysl. Later had classes of philosophy. We were obliged to study introduction to philosophy. Měli jsme také hodiny a předmět filozofie, kdy jsme studovali jednotlivé filozofy. Tried to get a meaning for the world and the creation. A snažil jsem se najít nějaký smysl v tom, jak ten svět funguje. I couldn't find too much meaning there. Ale nemohl jsem v tom najít příliš mnoho smyslu. So I decided to be free to enjoy life. A tak jsem se rozhodl, že budu žít naprosto volný život a užiji si jej. It's in this process that God crossed my road. A právě v tomto procesu hledání mi Pán Bůh skřížil cestu. It was not easy because I didn't believe no easily what religion was saying. A neměl to se mnou lehké, protože já jsem už náboženství vůbec nevěřil. One day I will tell you the whole story. Někdy třeba bude čas, abych vám povyprávěl celý ten svůj příběh. The question I have for you today. Ale dnes mám i pro vás otázku. Is if God would ask you the same thing that he asked Solomon, what would be your answer regarding what do you want me to give you? Kdybyste měli někdy stejnou příležitost, jakou dal Pán Bůh králi Šalomounovi a zeptal se vás, dám vám jednu věc, o kterou požádáte, co by to bylo? He had the right answer. Vím, že on tehdy dal tu správnou odpověď. In fact, when you read the Bible, a když čteme Bibli, you see that in the background, especially I'm speaking about the John Gospel, tak uvidíte, že v pozadí toho biblického vyprávění, a zvláště dnes se zaměřím na Janovo evangelium, all Gospels, but in John for me it's very evident, je to zřejmé ve všech evangeliích, ale pro mě zvláště to jde dobře vidět v Janově evangeliu, of the great controversy between good and evil. Tak tam v pozadí vidíme, že stále probíhá spor mezi dobrem a zlem. How everything started when Adam and Eve decided to get to know evil. Jak to vlastně celé začalo, když Adam s Evou se rozhodli znát a poznat zlo? Satan told them, you know, if you eat of the fruit, told Eve, you'll be like God, knowing good and evil. Satan jim tenkrát řekl, pokud budete jíst z tohoto stromu, potom budete jako Bůh a poznáte dobré i zlé. Eve believed and she decided to taste the fruit that was forbidden. Eva mu uvěřila a rozhodla se ochutnat z toho stromu, z ovoce, které měli zakázáno. And you know, Genesis 3 opens showing the disaster that happened. A vím, že znáte ten příběh, kdy potom Genesis 3. kapitola vypráví, jak se otevřou dveře všemu tomu zlu a neštěstí, které přichází. Suffering, death, utrpení, smrt. Men start having fear of God. Lidé začínají mít strach z Boha. Before they were talking like father and son in a total confidence. Předtím společně hovořili jako otec se synem. Panovala mezi nimi naprostá důvěra. And you see when the children of Adam and Eve came. A potom vidíme, že když se Adamovi a Evě narodí děti, how one of them killed the other. Tak jeden syn zabije druhého. Violence. Je tu násilí. Some people were faithful to God. Někteří lidé zůstali věrní Pánu Bohu. Some didn't want to know what God. Někteří nechtěli jít touto cestou. You have the sons of God, the sons of the world, let's say, people that didn't want to know God. A tak tu máme ty syny Boha, syny lidské. And it's true that Allah, since the moment sin came, we have a problem. A od téhle chvíle s hříchem přichází problém, který máme dodnes. And right in the introduction of the Gospel of John, a právě v úvodu Janova evangelia, he says in the beginning was the word. Je řečeno, že na počátku bylo slovo. Referring to Jesus. Odkaz na Ježíše. He made everything. He was with God. He was one with God. Který všechno učinil, který byl u Boha, který byl jedno s Bohem. He's trying to share, to show that the God that created. Já se snažím ukázat, že Bůh, který všechno stvořil, now sent his son to the earth to solve the problem of sin. Teď poslal na zem svého syna, aby vyřešil problém hříchu. And by the end of chapter, you know, I'm not going to read the text just to save time. A já nebudu zatím číst celý ten text v Janově evangeliu. But when you come to chapter 1 verse
12, 13, 14. Ale když v té první kapitole dočtete do verše 12., 13., tak je tam řečeno, že každý, kdo se rozhodne a přijme Ježíše, they are healed. Bude uzdraven. They receive eternal life. Získá znovu věčný they život. Can have at presence the kingdom of God in their hearts. They are citizens of the kingdom. A mohou se stát součástí občany Božího království. And the good news. A ta dobrá zpráva. This is what gospel means. To je tedy to, co znamená vlastně slovo evangelium. Is to say that God has a solution for the problem of sin. Je to, že Bůh má řešení na problém hříchu. And in John 11:25 that says those who accept Jesus don't die. A pak kdybychom četli dál v 11. kapitole ve verši 25, tak čteme, že ti, kteří přijmou Ježíše, nezemřou na věky. They just sleep. Budou jenom spát. Wake up to continue with eternal life. Aby se znovu probudili a pokračovali ve věčném životě. And you'll see that in John eternal life is not only because it lasts forever, but it's a different kind of life. A pro Jana slovní spojení věčný život, to není jenom život, který nekončí. To je jiný typ, jiná kvalita života. Made us selfish. Život, kdy nejsme už sobečtí. Now, through Jesus Christ, hřích nás dělá sobeckými, ale skrze Ježíše we receive a new life, získáváme nový život. We no longer work for ourselves. Už se nezaměřujeme jen na sebe. We are not the center. Nejsme už v centru všeho. God is the center. Ale teď je Bůh ve středu. God is the aim, the objective we all should strive to reach. On je ten cíl, ke kterému máme všichni směřovat. We are created at image of God. Byli jsme stvořeni k Božímu obrazu. And God wants to restore that image that was damaged for sin, through sin. A Bůh chce skrze Ježíše v nás obnovit ten původní Boží obraz, který byl hříchem poškozený. And all men a všichni lidé are open to listen to the voice of the Holy Spirit. When I say, I have to rephrase it. We didn't lose completely the image of God in us. Ale řekl bych, že nikdo z nás úplně nestratil kompletně ten obraz Boha v nás. People still like justice. Lidé stále touží a umí ocenit spravedlnost. People are sensitive to love. Lidé jsou citliví na lásku. These are signs that still the image of God is there. To jsou známky toho, že něco z toho Božího obrazu v nás zůstalo. And God knows that. A Bůh to ví. And when Jesus came, a když Ježíš přišel, he had a very clear plan in his mind. Tak měl jasný plán, co chce udělat. To win the sinner, we don't come with a machine gun. Vyhrát válku, kterou my nikdy nevyhráme se zbraní v ruce. The only way to neutralize the, I say the effects of this virus. Jediný způsob, jak zneškodnit, zneutralizovat ten dopad toho všeho násilí. It's true love. To je jedině cesta opravdové lásky. God is love. Bůh je láska. And he tries to win each human being. A usiluje o to, aby získal každého člověka. Throwing, putting in the heart of these people, showing love, authentic love. A to tím, že ukazuje každému člověku plně svou lásku. You know, if you read the text in John, we are going to read the five first verses of chapter 17. Budeme číst v této chvíli tedy v tom Janově evangeliu, dojdeme až do 17. kapitoly, kde budeme číst pět veršů. Can you read 17, 1 to 5? Prvních pět veršů v 17. kapitole. John 17. Janova evangelia. Po těch slovech Ježíš pozvedl oči k nebi a řekl, Otče, přišla má hodina. Oslav svého syna, aby syn oslavil tebe. Stejně jako jsi učinil, když jsi mu dal moc nad všemi lidmi, aby vše, co jsi mu svěřil, dal jim. Život věčný. A život věčný je v tom, když poznají tebe, jediného pravého Boha, a toho, kterého jsi poslal, Ježíše Krista. Já jsem tě oslavil na zemi, když jsem dokonal dílo, které jsi mi svěřil. A nyní ty, Otče, oslav mě svou slávou, kterou jsem měl u tebe dříve, než byl svět. During his whole ministry, Jesus came to show love and concern for people.
Během celé své pozemské služby se Ježíš snažil lidem ukázat lásku a zájem. Healed the people. Uzdravoval lidi. From all kinds of sickness, blind, lame. Ze všech různých nemocí, ty, kteří neviděli, kteří kulhali. The ones that were possessed by the devil. Osvobozoval ty, kteří byli posedlí démony. To show the love of God. Aby tak ukázal Boží lásku. And he says the hour has come, verse 1, when he started his prayer. A Ježíš tam na začátku té modlitby říká, přišla hodina. The hour of the supreme revelation of God's love. Přišla hodina, kdy se naplno projeví a představí světu Boží láska. Ďábel se mu vždycky snažil překazit tu jeho cestu, jeho službu. But he has a plan to accomplish. Ale Ježíš měl jasný plán, který přišel naplnit. And God preserved him until the plan was accomplished. A Bůh ho skutečně chránil po celé té cestě, aby ten plán mohl zrealizovat. But at the end, you know, at the peak, the climax, he's going to give his life. Ale na konci má přijít to vyvrcholení, kdy položí vlastní život. In the death of Christ, the devil is judged. A Kristovou smrtí je Satan odsouzen. Because it will become clear to everyone. Protože všem už musí být jasné. That he hated Christ and hated the law of God and hated the love of God. Že nenáviděl Krista, nenáviděl Boží zákon a nenávidí Boží lásku. And this is why Jesus is praying, say, glorify your son, that your son may glorify you. A proto se Ježíš modlí v této chvíli oslav svého syna, aby syn oslavil tebe. He is going to glorify God through his example, how he's going through the difficulties that he's going to be confronted with. Svým příkladem, tím vším, čím projde, oslaví vrcholně Boha. So then verse 2, he comes with verse 2 and 3, he says, as you have given him authority, I would say power, it can be translated both ways, over all flesh, that he should give eternal life to as many as you have given him. A pak on pokračuje, stejně tak, jako si učinil, když si mu dal moc nad všemi lidmi, aby vše, co jsi mu svěřil, dal i jim, a to je život věčný. Even before man sinned, God, the Father and the Son came to the agreement, if the family, human family will sin, Jesus will come. Ještě než vůbec lidé zhřešili, už dávno byl připravený plán, se kterým souhlasil i Ježíš, že v takovém případě potřeby přijde, aby položil za ně svůj život. Save humanity. Aby zachránil lidstvo. And now it's verse 3 says, and this is eternal life. A pak přichází třetí verš a život věčný je v tom, that they may know you, když poznají tebe, the only true God and Jesus Christ whom you have sent. Jediného pravého Boha a toho, kterého jsi poslal, Ježíše Krista. So eternal life is to get to know God and Jesus Christ. Takže věčný život spočívá v tom, když poznáme Boha a Ježíše Krista. He came to reveal God, his character. A Ježíš přišel, aby nám právě ukázal, jaký je Bůh. And he says verse 4 now, you see, he starts to glorify the Son. Verse 4, you know, this is kind of a chiastic structure. He started glorifying God. In the middle, you have the salvation of man, then glorify God again. Ten verš má zajímavou takzvaně chiastickou strukturu, že to, čím začíná, tím končí. Nejprve mluví o oslavení Otce, v centru, vrcholem té struktury je život věčný a poznání pravého Boha a ve čtvrtém verši se zase vrací k tématu oslavení Boha. I have glorified you on the earth. I have finished the work which you have given me to do. A Ježíš říká, a tak jsem ti oslavil na zemi, když jsem dokonal dílo, které jsi mi svěřil. And now, O Father, glorify me together with yourself, with the glory which you had. I had with you before the world was. A nyní, verš 5, Otče, oslav mě svou slávou, kterou jsem měl u tebe dříve, než byl svět. In order to reveal the character of God. Jde o to zjevit, jaký je charakter Boží. We need to reveal his love. K tomu potřebujeme poznat jeho lásku. And this is It was very clear in the mind of Jesus. A Ježíš v tom měl naprosto jasno.
You know, I make a parenthesis here. Tady si dovolím vložit malou závorku. You know, when we teach people to do mission, we say approach people with a loving heart. Když připravujeme misionáře, lidi, kteří zapojí do misijní práce, tak je vždycky vedeme k tomu, aby se nejprve k lidem přiblížili a ukázali jim svoji upřímnou lásku. Help them in their needs. Říkáme, pomůžte těm lidem v tom, jaké mají potřeby. Showing love to build trust. Ukažte jim svou lásku, aby mohla být vybudována důvěra. Then we invite them to follow Jesus. A teprve až potom je můžete zvát, aby následovali Ježíše. You know, love has to be won. It cannot be imposed. Láska je něco, co musí být chtěno, nejde to vnutit. And we live in a society where people are thinking about themselves. My žijeme ve společnosti, kde lidé primárně myslí na sebe. Our society is more and more hedonistic. The people looking for pleasure. Naše společnost je stále více hedonistická. Lidé touží po vlastním potěšení. And where individualism is very high. A také stále více stoupá individualismus. Each one wants to do his own thing. Každý chce dělat to Each své. One thinks he's the center of the universe. Každý má pocit, že je centrem vesmíru. This is not the law in heaven. Ale takhle nefunguje nebeský zákon. In heaven everyone is glorifying God. V nebi každý chválí Pána Boha. And is working for the glory of God. A dělají všechno k větší slávě Boží. And in fact we are all different from each other. A samozřejmě každý z nás je jiný. If each one the reference of each one is himself or herself. Pokud každý má nastavené, že tím měřítkem všeho, co jsem já, on nebo ona, can never achieve unity. Pak se nikdy nedopracujeme k nějaké jednotě. If you are a leader, you think everyone has to do things less as you want. Pokud jste ve vůdčí roli a myslíte si, že všichni musí věci vidět stejně jako vy. Either you are dictator, people are afraid they do that because they are afraid. Pak budete diktátoři a lidé budou dělat věci, protože je k tomu nutíte. People will reject you. A lidé vás pak třeba odmítnou. Or you divide your teams. A nebo ty lidi rozdělíte, polarizujete. And you see what is happening today in society. A vy to dobře vidíte dnes i ve společnosti. Each one comes with his own idea. Každý přichází s těmi svými myšlenkami. And you have whole countries divided. Both sides, one side in favor of one name or one person. A tak vidíme celé země, kde jsou společnosti rozdělené, že jsou téměř půl na půl jedni, stojí za jedním velkým vůdcem, významnou osobností, politikem. Another side supporting another one. A ti ostatní zase podporují někoho jiného. It happens that both sides are wrong. A může se stát, že obě strany se mýlí. And they fix themselves in the errors of the other side. A tak se vlastně staví proti sobě. And they are correct because it's wrong. They criticize each other, but they don't see where they are failing. A tak se navzájem kritizují a neuvědomují si, že i oni jsou v něčem mimo. And the problem it's happening inside of our churches sometimes with theology and so on. A něco podobného, kromě společnosti, se odehrává i v církvi. If God is not the center of our lives, pokud totiž Pán Bůh nebude v centru našeho života, is not the center of our theology, pokud nebude ve středu naší teologie, it's all wrong. Pak je to všechno špatně. If our objective is not to glorify God, pokud naším záměrem není oslavit Boha, glorifying God in the human beings, oslavit jej i skrze nás lidské God bytosti. Love each human being, my brothers and sisters. Bratři a sestry, Bůh miluje každého He člověka. He knows the story of each one. Zná osobní příběh každého. Jesus would have come for one single soul. A Ježíš by přišel, aby zachránil třeba jen jednoho jediného. And there is real joy in heaven when the soul is converted. A v nebi je velká radost, když se to podaří. When people change their minds. Když lidé změní své mínění. You know, when I decided to be a pastor, víte, tak jsem se i já rozhodl stát kazatelem. My father said, you are crazy. Můj otec mi tehdy you říkal, have no future. Ty ses musel zbláznit. What is this? Tohle nemá budoucnost. Your salary will be a misery. To budeš žít v bídě, tady si nevyděláš. I say, yes, I'm not going for money. A já jsem mu říkal, ale já jsem se proto nerozhodl pro peníze. Already I was fighting with God before I decided to do that. Já už jsem předtím samozřejmě vnitřně bojoval s Pánem Bohem, jestli jít nebo nejít. I didn't understand the whole thing, but I understood that God was calling me.
Možná jsem nepochopil všechno, ale měl jsem jasno v tom, že Bůh volá. God gave me evidences. I say, okay, Lord, I'm going. I don't know exactly where, but I believe you are in my life here. Pán Bůh mi dal tehdy v životě jasné důkazy a já jsem řekl, i když možná nevím, kam mě povedeš, já teda půjdu, protože jsem měl jasno v tom, že mě volá. But God gave me enough evidences to understand that he was real and he wanted my well-being. Ale Pán Bůh mi dal dost jasných důkazů o tom, nejenom, že existuje, že je skutečný, ale že mu jde o moje dobro. As the years went by, I understood it clear and clear. A až v průběhu dalších let jsem tomu stále více a jasněji mohl rozumět. To the young people and to the children, because children understand things also. A tak to mluvím často i k mladým lidem, k dětem. Now is the time for you to take the most important decisions in your life. A říkám jim, teď je čas, abyste udělali ve svém životě to nejdůležitější rozhodnutí. Oni možná už přemýšlí teď, když to bude za roky teprve, kdy budou si vybírat povolání. Ale já jim říkám, udělejte rozhodnutí, že uzavřete smlouvu s Pánem Bohem. Decide to get to know God, to have this relationship, strong relationship. Že si ho budete držet, že na něm to postavíte v životě. Is the best it can happen to you. To je úplně to nejlepší, co se vám v životě může stát. I very often share with my daughter and young people. A často na tohle téma mluvím se svojí dcerou, s dětma. When I decided to enjoy the world, you know, I did everything I could to be happy. Když jsem se rozhodl v tom svém dospívání skoncovat s vírou, tak jsem si dělal, co jsem chtěl. Chtěl jsem být spokojený, volný. Motorbikes, parties, traveling, everything. Cestovat, jezdit na motorce. My life was empty. Ale můj život byl prázdný. When God is in your heart. Ale když Pán Bůh je ve vašem srdci, everything has a meaning. Pak najednou věci dostanou smysl. Even when you suffer. Dokonce i když prožíváme you utrpení, see the hand of God. I v tom vidíte Boží ruku. You trust him. Důvěřujete mu. You have his peace in your heart. Protože jeho pokoj je ve vašem srdci. We lost our first daughter as a baby. Když se narodila naše první dcera, byla ještě miminko, tak jsme o ní přišli. You know, in Portugal we say, men don't cry. V Portugalsku se říká asi i tady, že chlapi nepláčou. Yeah, in front of people I was not crying, but when I was alone I was crying. Před lidma jsem tedy neplakal, ale když jsem byl sám, hodně jsem se naplakal. But I had a peace at the same time. I say, God, I prayed. You know what is the best. I even suffering I have that inner peace. Musím říct, že i v tom utrpení, které jsme prožívali, jsem cítil jakýsi pokoj, říkal jsem, Pane Bože, všechno jsme ti odevzdali. Člověk může projít jakýmikoliv problémy v rodině, jinde, trápením. And I could mention many times in my life where even if it's difficult, I feel the presence of God. A mnohokrát v životě, když něco takového přišlo, můžu říct, že jsem cítil Boží přítomnost. I remember an old sister, she was 93 in Madeira, she was telling me. Vzpomínám si na jednu starou sestru, která žila na ostrově Madeira, bylo jí 93 let. Sometimes I even feel the breath of God, God breathing beside me. A ona říkala, já mám někdy pocit, že úplně slyším Pána Boha, jak za mnou dýchá. We cannot overcome, we cannot cope with the difficulties of life alone. Nejsme schopni poradit si s životními obtížemi sami. Many people are broken. Spousta lidí je nějak zraněna. Sometimes zlomena. Even pastors in many congregations. I'm speaking about statistics. A týká se to i kazatelů, a to vycházím ze statistik. Especially outside of our church. I don't know from inside. Ty statistiky znám zvláště z jiných církví než naší, ale možná je to podobné i u nás. Many people are burnout, even pastors. Even pastors. Takže spousta lidí to prožívá i kazatelé. If you don't discover this God, this personal God. Kteří říkají, že když člověk nepozná opravdu osobně Boha. Knows you by name and has a plan for your life. Který vás zná jménem a má zvláštní plán pro váš život. But it's clear that if you are trying to honor God,
You are not the center. Ale to důležité je pak si uvědomit, že my nejsme tím centrem. No, this is broader. Ten náš pohled je širší. And when you suffer, you understand some things that you would not understand otherwise. A když procházíte i utrpením, někdy pochopíte věci, které byste jinak nepochopili. God wouldn't do that otherwise, my brothers. Even his son, you read in Hebrews, Jesus learned for the things that he suffered. Jsou určité věci, které se jinak nenaučíme. A dokonce i list Židům mluví o Ježíši, že některé věci se naučil skrze utrpení. When God calls us, he says, you know, the way, it's a narrow way, it's a very narrow gate, you know. Když nás Ježíš zve, abychom se vydali za ním, tak říká, bude to úzká cesta, projdete někdy úzkou bránou. But don't worry, I'll be with you. Ale nebojte se, já budu s vámi. Suffering is part of our life in this world. I utrpení je součástí života na tomto světě. But the ones that refuse to go through the narrow way, ale pokud odmítneme jít Ježíšem tou úzkou cestou, will not learn, they don't know the meaning of suffering. Tak se mnoho věcí nenaučíme, třeba o smyslu toho utrpení. You cannot sympathize with the sufferer if you don't have never suffered. Nemůžete ani mít soucit s těmi, kteří prochází utrpením, když jste žádné sami nezažili. God has no pleasure in suffering, but he is with us. God has no pleasure when we suffer. Bůh nemá žádné potěšení z toho, když trpíme. But he is with us. Ale je v tom s námi. I believe, you know, that I'm jumping a little bit. Dovolím si kousek posunout. That we need desperately to receive the Holy Spirit. Myslím si, že v tomto smyslu potřebujeme všichni působení Ducha Svatého. It's impossible to have harmony in a house, in a country, in a church. Těžko je dosáhnout míru, pokoje, souladu v domácnosti, v církvi, v zemi. If the Holy Spirit is not present in our lives. Pokud v našich životech není přítomný Duch Svatý. I believe in truth. Věřím v pravdu. There is truth, is God. Věřím, že je tu pravda, je tu Bůh. Jesus said, I am the truth, I am life. A Ježíš říká, já jsem ta pravda, život. And in his words, you have the way of life. A v jeho slovu můžete najít tu nejlepší cestu pro život. God tells us as how we can understand life and apply it to our lives. On nám ukazuje, jak porozumět životu. You know, has a father, has a pastor. Otce, kazatele. As a leader. Kdo je if you want vůdcem, to succeed, jestli chcete v takové roli uspět. You cannot say, okay, let's see in which direction the wind is going. Tak nestačí jenom hledat, jak zrovna ty větry kolem vanou, kterým směrem se vydat. No, you have to ask yourselves, what is the will of God? Je třeba se ptát vždy, jaká je Boží vůle. You are not here to defend your own interests, to defend your family, to defend your pocket. No, you are here to know what God wants to be done. Nejsme tady proto, abychom prosazovali své osobní zájmy, zájmy své rodiny, své země, ale Boží vůli, co je Božím záměrem. Yeah, if Jesus would do that way, you know, we would not be saved. Kdyby Ježíš to nepojal takto, pak bychom nebyli zachráněni. What is the will of God? My brother leaders from the conferences and the union, I am speaking for you in first place as Jesus did with the disciples. Možná v této chvíli zvláště mluvím k vám, bratři a sestry, kteří jste byli pověřeni z odpovědností za církev. In the second row are the pastors of the conferences. Potom tam máme, že dále kazatele jednotlivých sdružení. The church elders of the conference, the deacons. Starší sboru, diakony. The members of the church, I'm speaking to each one of you. Členové jednotlivých sborů. We need to live according to God's rules. Naším úkolem je žít podle toho, jak Bůh věci určuje a směřuje. But we'll not be able without changing our hearts first. Ale tohle nikdy nedokážeme, pokud mu nedovolíme, aby nejprve změnil naše srdce. And God is helping us in this process. A Bůh nám v tomto procesu pomáhá. But while we don't get the perfection, a proč se nám v tom nedaří dosáhnout dokonalosti? Because while we are in this body of sin, sometimes we trick ourselves, you know.
Protože dokud žijeme v tomto hříšném těle, tak čas od času na tu slabost svou narazíme. Share what you think is right with your team, with your family. Hovořte se svými blízkými, s týmem, s rodinou o tom, jak věci vidíte, jak jim rozumíte. Listen to other Christians that you think are sincere and love the right and love God. Naslouchejte také těm druhým, které považujete za upřímné křesťany, o kterých se domníváte, že milují Pána Boha. No, first understand everything, my brothers. We need each other. Nikdo z nás nerozumí všemu, potřebujeme se navzájem. Paul and the Bible in general compare us as a body. Bible nám představuje to společenství jako jedno velké tělo. We different gifts. Každý máme různé obdarování. We need the gifts of each other. A potřebujeme dary a obdarování we těch druhých. The input of each other. Potřebujeme od těch druhých přijímat. And we have to gather all the inputs that we see are in harmony with word of God. A to všechno, co můžeme do toho přinést a nabídnout, bychom pak měli dát do souladu s tím, jak nás vede Boží slovo. To build the reality, to build our decision making processes. Abychom tak budovali tu novou realitu, abychom na základě toho mohli dělat správná rozhodnutí. You know, when you take a decision alone, když uděláte nějaké rozhodnutí sami, even when you have a good intention, i když to děláte s dobrým úmyslem, it could be right, pak to může být dobře, but very poor, ale je to trochu slabé. Because the things that come from God is very complex things. Protože to, co nabízí Pán Bůh, moudrost, to je komplexní. Any area of life, even when you study the Bible. V každé oblasti života, když studujeme Bibli. It's not black and white. Tak vidíme, že to není vždycky jenom jasně. There is many shades that may miss in your text. Černobílé, často nám chybí tam spousta těch detailů různých odstínů šedé. The other day someone asked me to write an article for a paper of one of our unions, I don't say this. Mě jsem byl požádaný, jestli bych nemohl napsat článek pro jednu z našich unií. I told the person, you know, it's very short. I don't like to write something and send right away. A já jsem říkal, hele, mám na to teď málo času, já to nemám rád, když mám něco jenom tak napsat a hned to dát k dispozici. God gave me a line, you know, to follow. Říkám, já se budu modlit, ať mi Pán Bůh dá moudrost. And the person told me, oh, if you could send the text right away, because we are going to publish, and he told me 2 days before, you know. A oni mi řekli, my už to potřebujeme za 2 dny vydat, tak prostě něco napiš. I told him, okay, I'm going to send you the text at 4 in the morning, I was already typing the text. Takže já jsem řekl, dobře, já ti zkusím něco poslat, už jsem nějaký ten text začal psát. And first I made the first draft, it was not good, I came to the second, I said, this is okay, but I'm sending it anyway. Takže jsem to prošel, ještě to nebylo dobré, tak jsem poslal druhou verzi. I said to his assistant, check the text, if you have to edit it, edit it. A asistence jsem pak napsal, ještě to projděte, jestli bude třeba to vylepšit, opravit, doplnit. If something is missing, let me know. Pokud tam něco chybí, dejte mi vědět. The assistant said, oh, we really appreciate your spirit of collegiality. A ta reakce od té asistentky byla, no, tak to si tady ceníme takového kolegiálního ducha, že na tom můžeme spolupracovat. They edit the text here and there, you know. A tak nám do toho textu přidali nějaké poznámky. They send it, but I didn't see it immediately. Ale já jsem si toho tam hned nevšimnul. It was the break of lunch. I said, oh, I missed this point. It should be that way. Mm-hmm. A já jsem si taky říkal, a některé věci jsem tam nenapsal dobře, měl bych to asi ještě změnit. When I received the text edited by them, no? A pak jsem dostal od nich ten text už nějak editovaný, doplněný o poznámky. It was exactly the points I was already struggling. A tak jsem si říkal, že to, co tam poznamenali, byly přesně ty věci, o kterých jsem přemýšlel, že bych měl změnit, opravit. And I saw he made a connection that I failed to be explicit on that. Mm-hmm. Jakoby najednou někomu jinému došlo to, kde jsem to já nedokázal dobře vyjádřit. I was happy because I was in a hurry. I didn't have too much time. A já jsem za to byl rád, protože vím, že jsem to psal ve spěchu. They were happy. Oni taky byli spokojení. In our division we work with BRC. BRC, you know, it's the research. My máme i v rámci divize vlastně speciální tým komisi pro teologické otázky. We write about many things.
kde se bavíme o spoustě věcí. Each one bring its own writings. A i tam každý z těch teologů, kteří se potkávají, přinese nějaký základ, to, co napsal Among on. Themselves they correct each other. Ale potom navzájem si to čtou, navzájem se opravují a doplňují. Everyone accepts. A je to přijato. At the end the text is richer. Protože nakonec, díky této spolupráci, ten výsledek je bohatší. Many suggestions are added. Přijde ze všech stran řada dobrých návrhů. Just to say, my brothers, co tím chci říct? We need the church that is rich. My potřebujeme i takovou bohatou církev. What we write, what we do. S tím, co my děláme. We need to listen to each other. Potřebujeme naslouchat ostatním. We need to pray that Holy Spirit open our minds. Modlit se, aby Duch Svatý that the Holy Spirit otevřel show naši mysli. The way to follow in the society in which we are living, very complex society. Aby nám ukázal, kudy jít a jak fungovat ve společnosti, která je složitá. We have many challenges, it's true. Ano, před náma je řada velkých výzev. But the Holy Spirit will guide us. Ale Duch Svatý nás tím dokáže provést. That we may work together. Abychom mohli spolupracovat. That we may say, as the apostle said in the book of Acts. Abychom mohli říct to, co čteme i v knize Skutky apoštolů. When they had to take a difficult decision. Když měli tenkrát udělat také obtížné rozhodnutí. It seemed to us and to the Holy Spirit. Takto jsme to viděli my i Duch Svatý. That we should follow that way. You know, že bychom měli jít touto cestou. Věřím, že znáte ten text. If we want to cooperate with God, he will is open to give us his wisdom. Věřím tedy, že budeme-li chtít spolupracovat s Pánem Bohem, dá nám svou moudrost. His power, svou moc, not like the world think it, you know. Ne, ale tak, jak svět vnímá moc. His authority, not like the world thinks. On věci vnímá jinak než svět. That we may, as Jesus did, struck the world with a powerful message. Abychom mohli tomuto světu přinést opravdu mocné, silné poselství. The world needs to listen to the gospel message. Svět potřebuje slyšet poselství evangelia. A powerful message of men and women that got to know Jesus Christ. Mocné svědectví, které přinesou ti, kteří poznali Ježíše. That love him, love the Father, love each other. Kteří milují Otce, kteří milují Ježíše, kteří se milují navzájem. They don't think they know everything. Poselství od lidí, kteří si nemyslí, on že vědí, they že know vědí všechno. Their limits. Naopak si uvědomují své limity. They come together, they discuss. Jsou to lidé, kteří se scházejí, diskutují. A pod vedením Ducha Svatého teprve docházejí k závěrům. That are the right conclusions. K těm správným závěrům. And God is willing to guide us as he guided the early church. A věřím, že Bůh je ochotný vést tuto církev stejně tak, jako vedl tu ranní prvotní církev. That we may be engaged with passion, with love, with joy. Aby to byla církev, která půjde dál se sílou, s radostí, s nadšením. Everyone that saw the disciples after they received the Holy Spirit. Každý z těch, kteří byli svými učedníky a přijal Ducha Svatého. They could see they are authentic. They were preaching what was the truth. Tak ostatní na nich viděli, že teď z mocí kázali pravdu. People were touched in their hearts. A dotýkalo se to lidských srdcí. Many people were converted by the power of the Holy Spirit. A tehdy pod vlivem Ducha Svatého mnoho lidí prožilo své obrácení. And in a few years the message of gospel went everywhere in the world. A za několik krátkých měsíců se to poselství evangelia rozneslo téměř do celého světa. As I see the crisis through which the world is going, because there is many challenges we are facing. A když vidíme, v jakém stavu je tento svět, v jaké krizi, people are afraid. Tak vidíme, že lidé people se bojí. Don't know where to go. Lidé nevidí, kudy dál. They follow some leaders that are telling them they have a simplistic truth. Upínají se k velkým výrazným vůdcům, kteří jim nabízí velmi jednoduchou pravdu. No, the world is in need of our message, the message of the gospel. Ale svět potřebuje slyšet poselství evangelia. And the time has come for each of us say, God, here I am. A tak přišel čas pro každého z nás, abychom řekli, Pane, tady jsem. Let me know what you want me to do. Ukaž mi, co chceš, abych pro tebe udělal. Individually. Jako jednotlivec. As a family, reconsecrate yourselves. You know, with my family, I'm being challenging at family say, let's come to see what God wants us to do. A to platí o nás jako o jednotlivcích, třeba jako o rodinách, abychom si řekli, Pane Bože, co od nás teď čekáš? At the local church.
jako místní sbory, the conference, the union, sdružení, unie. Obviously the same division, the GC, everyone needs to come to the same. A to platí na všech úrovních divize, generální then konference. We'll be united. Jenom tak můžeme být jednotní. Because our goal is Christ. Protože naším pánem is bude to bring Kristus. Each one to get to know the message, not only the theory. To důležité je znát to poselství nejen jako teorii, but to be willing to take the cross and follow Jesus. Ale být ochotní vzít kříž a následovat Ježíše. Then we'll be united. Pak budeme jednotní. Then the world will know Jesus. Pak budeme znát Ježíše. And he will return to this earth. And we'll create the conditions for him to return to the earth. A to bude ta situace, do které se bude moct Ježíš už vrátit. May God bless you abundantly, my brothers. Ať tedy vám Pán Bůh bohatě žehná. Jesus said, old ones that try to save their lives will lose it. Ježíš řekl, každý, kdo bude chtít uchovat svůj život, ztratí jej. Those who are willing to die, ale ti, kteří budou ochotní jej i položit, ti život budou mít. Are we willing to say, God, here am I? Jsme tedy ochotní říct, Pane Bože, tady jsem. Offering myself as a sacrifice, a living sacrifice. Nabízím ti sám sebe jako živou oběť. With happiness, because we love God, we are ready to give everything. A se štěstím a s radostí, protože Pána Boha milujeme a chceme mu sloužit. To give ourselves completely to our God and Creator. Dát se plně našemu Bohu a Stvořiteli. And he'll say, come. And he will lead us. He will unite us for the mission. A on nás povede a spojí pro náš úkol. I want to thank the Lord because I believe his spirit is working. Děkuji Pánu Bohu za to. Thank him for this opportunity of being here together. Za tuto příležitost, že tu můžeme být společně. That we may encourage each other for the mission that he has entrusted us. A ať nám Pán Bůh vede v tom poslání, které každému z nás věří. May God bless you abundantly. It's my prayer. Pán Bůh vám žehnej, to je moje modlitba. Amen. Amen.